Knihovně Václava Havla pro vás každý měsíc připravujeme až 20 akcí bez vstupného. Každý měsíc až 20 rozhovorů, debat a vzdělávacích videí na havelchannel.cz. Spolupracujeme s více než 1000 učitelů napříč republikou. Pořádáme workshopy, výstavy, vydáváme knihy. Náš archiv čítá přes 60 000 obrazových a psaných dokumentů. Každý rok udělujeme cenu Václava Havla za lidská práva bojovníkům za svobodu z celého světa. Pomozte nám i vy udržovat odkaz Václava Havla živý a přispějte na naši činnost na www.havelnavždy.cz. Děkujeme. Dobrý večer, vítejte v knihovně Václava Havla. Já se jmenuji Michal Žantovský a dnes se scházíme k debatě nad tématem, které ve řadě současných dnů může připadá trošku akademicky, ale je to téma naprosto zásadní a je to tedy téma o vztahu mezi státem a občanem, respektive o hranicích mezi státem a občanem, o tom, co může občan a co může stát. A je to hranice, která, řekl bych se, s časem mění a posouvá. Dneska se často blížíme k tomu extrému, že vlastně ten občan může všechno, protože má prostě práva a svobody a ten stát nemůže nic. V historii tomu bývalo spíše opačně a i za dopraně demokratických ještě stát měl určitá práva, určitou subjektivitu, ať už se jí říkalo národní zájem v anglosaských zemích, nebo raison d'état v frankofonních zemích. A už si všimněte, že už tady je určitý rozdíl. Jako ten národní zájem je zájem národa, už tedy částečně i těch jeho obyvatel a občanů, zatímco ten raison d'état je zájem státu, který jaksi víc souvisí se zájmy vládců, než se zájmy občanů. A já se nechci dostávat do teoretických diskuzí tady. Ta důležitá věc je, že od dob moderního konstitucionalismu je vláda státu omezená a v té zjednodušené podobě stát má nebo může dělat jenom to, co mu dovoluje ústava a zákony, zatímco občan, aspoň v tom liberálním pojetí, může a dělat všechno, co mu zákony nezakazují. No. A já bych se tohodle tématu tedy dneska chtěl dotknout a navrhuji ve třech oblastech, ale bude na našich hostech, aby si zvolili i svoji vlastní oblast. A jedna z těch oblastí je oblast nedotknutelnosti osoby, tak jak je zakotvena v článku 7, tuším, listiny práv a svobod a jak se dostala do veřejné diskuze v souvislosti s koronavirovými opatřeními, s myšlenkou povinného očkování a tak dále a tak dále. Ta druhá, ne nová oblast, je oblast soukromí, které v té klasické podobě bylo soukromí obydlí a listovní tajemství a tak dále, ale v té moderní podobě se nejvíce dotýká dat a údajů, informací, které stát nebo státní instituce o občanech přechovávají a jestli mají právo je přechovávat. A ta třetí se týká svobody projevu, jaksi zejména v souvislosti nyní často diskutovaných dezinformačních webů a serverů a tak dále a úvah o tom, do jaké míry je možno tyto omezit. No. A k tomuto mému laickému úvodu tady máme tři nanejvýš fundované odborníky. Tím prvním
je profesor Jan Kysela, ústavní právník a politolog. My máme to, nebo já mám to štěstí, že se známe už 30 let od prvních začátků, skoro 30 let od prvních začátků Českého senátu. Anna Šavit, vedoucí katedry marketingové komunikace a PR na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy, už ne prý, ale na slovo vzatá marketérka taky politoložka ještě. Jo, a vůdčí duch nejrůznějších kampaní, včetně některé, které si dobře pamatuji. A další svobodný právník a politolog Karel Šimka, předseda Nejvyššího správního soudu. Takže jako lepší složení jsme mít nemohli a já rovnou poprosím naše panelisty, který z nich by se chtěl ujmout slova. No, já začnu jenom obecnou poznámkou k tomu, o čem jste mluvil, to znamená o té omezenosti státní moci a vztahu mezi občanem a státem, protože myšlenka omezení moci je starší než myšlenka omezení moci lidskými právy. Když bychom propátrávali dějiny politického a právního myšlení, tak se zpravidla v téhle věci dochází až někam k Antigoně, Sofoklově, kde je v zásadě poprvé exponován nějaký střet mezi pravidly lidskými a nějakými pravidly, které jsou těm lidským nadřazena, protože pocházejí v tomhle konkrétním případě z vůle Bohu, ale můžete to variovat a hledat tam vůli Boha, nebo tam můžete hledat nějaká práva přírody. A tohle schéma omezení moci nějakým objektivním řádem je vlastně schéma, které je až do 18. století dominantní, protože i když se mluví o přirozeném právu, tak se tím právě myslí nikoli v právo konkrétních osob na to, aby vůči nim veřejná moc něco dělala nebo nedělala, ale míní se tím právě ten objektivní řád velmi často vyjádřený spíše než pojmem přirozené právo, přirozený zákon. A teprve v 18. století k té myšlence, že moc má být omezená a nesvévolná, přistupuje nějaké zdůraznění účelu, proč tomu tak má být. Nejenom proto, že vládce má být dobrým křesťanským panovníkem, anebo prostě, že je to správné z nějakých vyšších legisek mravních, ale ta moc má být omezená a nesvévolná právě proto, aby nadmíru nezasahovala do svobody konkrétních lidí. A to je téma, které začíná někde u Johna Locke, ale zřetelnější je právě ve Francii v polovině 18. století u Charlese de Montesquieu. No a teď jde o to, jaké míře se ten důraz na lidská práva přehání nebo nepřehání, o tom konec konců pan Žantovský už mluvil. Mluvívá se v posledních dekádách o tom, že žijeme teda v éře lidských práv nebo v éře revoluce práv, nebo se hledají nějaké podobné popisky, které mluví o lidskoprávní politice, která zasahuje nebo omezuje tu politiku směřující k hledání nějakého jiného typu veřejného zájmu. Já mám pocit, že se to někdy přehání v tom smyslu, který byl popsán, jako že stát nemůže téměř nic a jednotlivec může úplně všechno, protože ve srovnání s tou klasickou doktrínou 18. století se mi zdá, že se proměnila ta podoba jednotlivce. V tom 18. století bylo taky zřejmé, že ani jednotlivec nemůže všechno, protože je vázán nějakými pravidly církevními, náboženskými, mravními, protože všichni jsou věřící a plynou z toho pro ně určité důsledky, protože aniž by nad nimi nutně musel viset meč té veřejné moci, visí nad nimi zkrátka meč spočívající v tom, že po smrti přijde nějaké zúčtování. Ve chvíli, kdy při nejmenším v českých podmínkách tohle škrtáme, a v podmínkách, ve kterých žijeme, kde existuje teda nějaký jako morální pluralismus a relativismus, tak nám vlastně chybí tyhle korektivy, což zpětně posiluje volání po tom, jestli by ta státní regulace neměla být extenzivnější, aby právě to, že ti lidé mohou všechno, bylo nějakým ohledem kompenzováno. A poslední poznámka, abych nemluvil hned v úvodu příliš dlouho, navzdory tomu, že mám pocit, že se o lidských právech hodně mluví, navzdory tomu, že když si někdy čteme rozhodnutí soudů, tak máte pocit, že stát, kdyby se rozkrájel, vlastně není schopen obhájit ten svůj veřejný zájem, že ta lidská práva jsou vlastně jako obtížně omezitelná, tak navzdory tomu, že při těch běžných podmínkách žijeme v téhle představě, tak potom bylo vlastně hrozně překvapující, jak s tou pandemií přijde zlom ze dne na den. Přesně. Že všechno to, co ten stát nemůže, najednou může a všechno to, co ti lidé mohli, najednou nemůžou.
což vede k závěrečné úvodní poznámce, že prostě žijeme v různých, dovolte mi to slovo, paradigmatech. Jedno je to paradigma normality a druhé je to paradigma mimořádnosti, výjimečnosti. A jde o to, aby to paradigma výjimečnosti či mimořádnosti bylo skutečně jako hodně, hodně pospávající nebo latentní, aby se objevovalo jenom v časech, kdy se prostě bez jeho oživení neobejdeme. Děkuju. Já možná si k tomu můžu něco málo poznamenat. Byla tady zmínka o národním zájmu nebo státním zájmu. Ono, na ten stát se můžeme dívat opravdu ze dvou úhlů pohledu ve vztahu k jednotlivci, protože se můžeme ptát, co je ten stát? Je to účel osobě, kterému ty lidi jednotliví jenom sloužejí, když to, nebo ne jenom, ale v podstatné míře sloužejí, a že vlastně lid je tu o to, aby stát řádně fungoval, jako nějaké třeba vlastnictví panovníka, nebo prostě nějaký ten přesahující zájem, nebo přesahující entita. A nebo, a to je, řekněme, evropský pohled posledních dvou století, velmi zjednodušeně řečeno, jestli ten stát je, co se jako servisní organizace. Jo, jestli je to prostě v zásadě něco, co mi řeší podobné problémy, jaké si řeším sám, když si jdu nakoupit, nebo když si natankuju, nebo když jdu do kostela, nebo když si koupím knížku a čtu si. Prostě řešíme nějaké potřeby a za tím účelem tady mám nějakou tu servisní organizaci, která je plus minus monopolní a jaksi osobuje si právo na monopol legitimního násilí na určitým území. Ale v zásadě od počátku se tváří jako servisní organizace a ani nepředstírá, že by jaksi byla tady kvůli nějakému vyššímu cíli jinému, než prostě zajistit nějaký plus minus blahobyt jednotlivců, o které se v uvozovkách stará. Jo? Ten západní moderní pohled je, že to je ta servisní organizace, ale zkuste tohleto říkat v Číně, zkuste tohleto říkat v Rusku, zkuste tohleto říkat v Iránu třeba, jo. Ten náš pohled je samozřejmě extrémně eurocentrický nebo západocentrický a naše pojetí ústavního práva nebo vnímání státu je hodně postaveno na těch doktrínách, které tady pan profesor popsal a které v zásadě opravdu mají samozřejmě hluboké kořeny v rámci západní civilizace, řekněme křesťanské, ale i starší, ale v té plné míře se rozvinuly v posledních 200 letech, ale ještě možná více v poválečném období a možná úplně nejvíce v posledních, řekněme, 40-50 letech, někdy od 60. a 70. let, kdy opravdu národ a něco jako národní zájem a nějaká národní oběť přestalo být v podstatné míře relevantní téma a posílil se vlastně důraz na jednotlivce jako jedince, který prostě žije, chce si žít dobře. A mimo jiné stát je to od toho, aby zajistil ty či ony aspekty jeho dobrého života. A k těm třem tématům to se určitě dostaneme do jako krokcích nebo kole. Já teda sice jsem prolezla ještě jako studentka státovědou a doktrínami a dalšími věcmi. Nicméně já to vezmu jako prakticky přímo, co se děje tady, protože většina, jako by moje parketa jsou volební kampaně, výzkumně i prakticky, a většinou z hůsta vám vychází, že lidé mají pocit, že jsou státem omezováni a že ten stát zároveň nefunguje. Nicméně poslední volební kampaň, ve které se otevřeně mluvilo o jako vlastně omezení státu, omezení byrokracie, byl Topolánek, nevím, jestli si někdo vybaví video, kdy seděl u stolu a říkal, stát bude jako můj stůl, malý a prázdný, jakože se omezí ta byrokracie. Mezitím se to jako velmi otočilo a v podstatě ve většině volebních kampaní se poslední dobou jako akcentuje, co se udělá pro lidi. A máme tady jako fenomén občanů, kteří jsou nespokojení s tím, jak se stát stará, nestará, a zároveň se očekává ještě víc. A já tady mám ještě, abych chtěla, vlastně teď tady mám kolegy právníky. Já jsem hledala dneska poměrně jako usilovně, co je naše povinnost jako občanů v České republice. Protože i když tohle jako budete googlovat, tak všude narazíte, jaká máme práva.
A ty povinnosti jsou vlastně definovány velmi vágně v tom, že máme jako reprezentovat a nemáme páchat, když to řeknu velmi vulgárně, jako páchat vlastizradu a máme se jako chovat hezky a reprezentovat Českou republiku. A vlastně mi přišlo, že tenhle ten aspekt toho občanství, jak vy jste sám říkal, vlastně jako i hájení národního zájmu, tady dost vyprchává. A myslím, že se k tomu dostaneme dál i třeba porovnání se zeměmi, které jsou velké jako my, že ta situace je úplně odlišná, ať už třeba v Izraeli, ale i třeba v Dánsku, v Portugalsku, kde to vnímání toho státu samozřejmě historicky, jako Izrael je specifický, Dánsku, protestantská země, Portugalsku zase jiný, ale vlastně tady mi přijde spíš zajímavý ta absence toho občanství. Ono je to, že si smím ještě k tomu něco připodotknout, ono záleží vlastně na tom, co přesně všechno očekáváme od státu a co všechno jsme schopni zajistit formou občanské společnosti, církví, rodin, obcí a tak dále. A k tomu existuje v zásadě jako klasické konzervativní schéma subsidiarity, že pakliže si vystačíme bez státu v tom, že jsme schopni třeba krotit to zlo v sobě, nebo že jsme schopni pomocí charity zajistit ty, kteří sami sobě pomoci nemůžou z nejrůznějších důvodů, tak do toho nemusí vstupovat stát. U nás je to v posledních letech pěkně tematizováno na dětech, jejichž rodiče nemají dost peněz na to, aby mohli chodit na školní obědy. Ten problém se objevil velmi zřetelně před několika lety. Vypadalo to, že bude řešen právě rodičovskou solidaritou a tu do toho chtěla vstoupit tehdejší ministryně Jana Maláčová, což mně přišlo, že vlastně jako není šťastné, protože tam přece nejde o to, že necháme ty děti, aby hladověly. Ale já mám pocit, že když ta společnost je schopna uvědomit si, že má mezi sebou slabé články a je schopna právě na základě sebeaktivizace dojít k nějakému pocitu jako solidarity a vzájemného plnění, tak pro ty děti nebo jejich rodiče je hrozně podstatný vědět, že jsou to konkrétní lidé, kteří na ně myslí a jsou to konkrétní lidé, kteří jim pomohli a pro ty dárce je zase teda velmi podstatné, myslím si já, že ne, že jsem teda státu hodil a on s tím něco naložil, ale že ty konkrétní děti jedí díky mně. A když jste zmiňovala právě to Dánsko, respektive obecně severské země, tak to jsou, myslím, příklady zemí, ve kterých právě protože těch lidí nebylo moc a mají dlouhou zimu a všechno možný, tak jako hodně fungovaly právě jako komunitní pravidla, někdy až způsobem, který by nám dneska ve střední Evropě přišel teda dost nepříjemně represivní. A k tomu nepotřebujete přivolávat stát, aby se vám pořád někde hýbala záclona, někdo koukal na to, co se děje teda na ulici a když se děje něco nepatřičného, tak ho ta komunita pacifikovala. Takže ona občanská společnost nemusí nutně působit vždycky jako pěkně, že záleží na tom, co od ní čekáme nebo nečekáme. A ještě jedna věc, ta se týká těch povinností. To je skutečně teda hodně zbytnělý model současného západu, kde se o těch povinnostech nemluví, což je ale absurdní, protože když máte práva, tak těm právům musí odpovídat povinnost někoho přinejmenším vás v těch právech nerušit, nebo vám aktivně pomáhat, abyste mohl volit, nebo vám dokonce dávat peníze. A jde o to, jestli ten někdo je vždycky jenom stát, anebo jestli ta povinnost zatěžuje teda i někoho jiného, třeba konkrétní lidi. A když bychom se podívali do Afriky, kde existuje Africká charta práv člověka a národů, tak zjistíme, že právě ta kromě těch práv je prošpikována odkazy na to, jaké povinnosti vůči komu ti lidé mají. Rodině, národu, společnosti, můžete to extendovat dle libosti. Tak, já bych se na chvilku tady zastavil teda u pár momentů, které naši jaksi řečníci akcentovali. Ten jeden z nich je ta situační podmíněnost toho, jak vlastně ta hranice mezi státem a občanem probíhá. A my jsme teprve vlastně v nedávné době zažili tu výjimečnou situaci a bohužel vypadá, že ji budeme zažívat v nějaké podobě i nadále. A tam samozřejmě ta rovnováha mezi empiricky ta rovnováha mezi státem a tím občanem se mění. Jo? Ve Spojených státech je tohleto klasické téma, protože Spojené státy byly původně koncipované jako velmi malý stát, co nejmenší stát z obavy otců zakladatelů a
a tvůrců americké ústavy z tyranie, kterou si ještě stále spojovali jaksi s monarchií. A při každé krizi, při každé válce, zejména v první světové válce, v druhé světové válce, se ten stát vždycky zvětšil. No? A už se nikdy nevrátil úplně k tomu rozměru, který měl původně. Takže to je ta otázka výjimečné situace. Pak je tady otázka těch povinností. Jo? A já se obávám, že ten úpadek těch povinností nebo nahlížení těch povinností souvisí s úpadkem pojmu občanství. Jo? Jak si ty práva dneska podle té lidskoprávní doktríny, kterou je odražena i v naší ústavě, ty má každý. Jo? Není důležité, jestli občan nebo neobčan, má je prostě každý. Jo? Zatímco povinnosti tradičně prostě souvisely s příslušností toho člověka k určitému státu, k určité komunitě a s občanskými povinnostmi, tak jak to bylo i v starém Římě, v antickém Římě, jaksi, a z těch už nám nejenom příliš nezbylo, my už nemáme branou povinnost, nemáme povinnost volit na rozdíl od některých jiných zemí, máme jenom tu povinnost teda platit daně, to si ten stát nechává vždycky, ale dokonce se jaksi to občanství změnilo z nějakého nepřenositelného institutu na komoditu. No, v celé řadě členských zemí Evropské unie si dneska lze občanství zakoupit, zatím ho ještě nelze prodávat, ale k tomu určitě taky dojde. Jo. A pak je tedy jaksi přirozené, že už s ním jaksi žádné povinnosti ty tradiční, nebo dokonce se mluvilo v těch starých dobách i občanských ctnostech. No? Tak ten pojem ctností teda nám vymizel z veřejného slovníku úplně. Čili to je ten druhý moment. A ten třetí moment je, za jakých okolností tedy můžou být práva a povinnosti občanů omezené, a tam ty doktríny jsou také přece jenom různé, stát od státu a světadíl od světadílu, zejména co se týče svobody projevu, tak ve Spojených státech ta doktrína prvního dodatku k americké ústavě v podstatě postuluje neomezenou jaksi svobodu projevu, a i když dneska to naráží na řadě univerzit a tak dále, dá jaksi velkou nevoli. A u nás a ve většině evropských zemí to podmíněné omezení tedy práv, jako je svoboda projevu, v některých případech, ale pouze zákonem. Jo? Tak jak to říká. Já jsem si to při té příležitosti po dlouhé době jak si osvěžil a narazil jsem, to by mě zajímalo, co tomu pánové řeknou, na jednu takovou trošku humornou věc, protože ten článek 17 listiny práv a svobod říká, že svobodu projevu a právo vyhledávat a šířit informace lze omezit zákonem, jde-li o opatření v demokratické společnosti nezbytná pro ochranu práv a svobod druhých, jasně, bezpečnost státu, jasně, veřejnou bezpečnost, jasně, ochranu veřejného zdraví a mravnosti. A teď teda jsem si říkal, kde máme v našem právním systému zakotvenou mravnost a jakým způsobem ji budeme měřit při jejím přeskoumávání. To je náš denní chleba. Soudy, jo? No, takže pánové. No, já možná ještě se vrátím k jedné věci. Tady se zmiňovalo to, jak ta komunita by se měla starat a subsidiarita a tak dále, a tak dále. No, tak se trošku na to podívejme historicky na těch posledních 200 nebo 300 let. Kdybyste žili v 17. století, tak vlastně ty funkce státu v podstatné míře za vás plní vrchnost,
vy budete vrchnosti dodávat obilí, platit nějaký desátek možná, či nějaké další činnosti dělat. A ta vrchnost dodá králi daně, případně králi dodá nějaké vojáky do armády. A když se to všechno změří, tak ke konci nebo začátku 20. století se takhle přerozdělovalo kolem 10, možná 12% hrubého domácího produktu. A to už máme začátek 20. století. A mezi tím se ale stalo to, že v tom 17. století nebyl žádný důchod, až na výjimky. Vy jste prostě žili a starala se o vás jako starýho, jako rodina, byl nějaký výjimek a tak dále, a tak dále. Koncem 19. století Bismarck, Rakousko, Uhersko, nebo Rakousko, Předlitavsko, jak to bylo, Uhersko, to nevím, ale prostě postupně všude se začaly zavádět státem nebo garantované, nebo státem vytvářené, nebo přinejmenším nějakým způsobem veřejnoprávně postavené penzijní systémy. Obrovský hrnec výdajů státu. A pak samozřejmě k tomu přistupovalo spoustu dalších věcí. Stát začal v daleko větší míře obstarávat jiné veřejné služby, sociální dávky jiného druhu než jenom důchody, dopravu, školství, které se samozřejmě masově šířilo, začalo být všeobecné, začalo být jaksi postupně stále více poskytováno bezplatně, nejdřív nějaké základní typy vzdělání, postupně to šlo až do vysokých škol a tak dále, tak dále. Dneska jsme ve stavu, kdy prostě ten stát, aby zaplatil to, co mu, to, co mu přibylo za těch zhruba 200 let, nebo tak nějak, tak přerozděluje třeba 40% nebo 45% hrubého domácího produktu podle toho, jak jde. A jako myslím si, že jsme to vlastně všichni, tak nejenom, že jsme to akceptovali, ale dokonce se za to aktivně bojovalo. Jo? Celé 20. století přece je vyznamení toho, aby se stát více staral, aby více se snažil zajistit zejména sociální práva. Celé to komunistické hnutí nebo hnutí sociálně demokratické od zhruba poloviny 19. století k tomuhle směřuje. A samozřejmě ten stát ještě navíc začal vstupovat v některých případech do ekonomiky i jako ten, kdo organizuje výrobu. Zase tohleto samozřejmě určitě hodně byl vliv válek první světové, ale zejména pak druhé světové. Ale i po válce na západě jsme prošli érou nacionalizace některých průmyslových odvětví, třeba ve Velké Británii, ale i jinde. A samozřejmě kus západu si prošel komunismem, že jo? Což prostě byla totální nacionalizace výroby. Já si vůbec nejsem jistý, jestli tohle prostě se dá už vrátit nějak zpátky. Jo? Prostě já si myslím, že to je součástí dějin, pokroku v uvozovkách, jestli to je pokrok, to je otázka. Ale v každém případě jako skoro se s vámi vsadím, že až tady budeme sedět třeba za 20 let, tak ten podíl státu nebo podíl státních výdajů, státních příjmů na hrubém domácím produktu nebude řádově nižší, než je teďko a bude prostě kolísat, možná trochu stoupat, možná trochu klesat někde okolo těch 40%. Protože nakonec všechno, co od toho státu dostáváme, chceme dostávat. A vlastně nejsme schopni ty komunity vrátit zpátky do nějaké doby, kdyby se o ty, kdo nemají na oběd ve škole, starali jiní členové té komunity. Největší paradox toho, co je, tady profesor Kysela připomínal ty skandinávské státy, jo, tu pospolitost a tak dále. To jsou nejvíc zdaňující a nejvíc přerozdělující státy v Evropě, nebo jedny z nejvíc zdaňujících a jedny z nejvíc přerozdělujících států v Evropě. I tam ta komunita nakonec předala tuhle práci, outsourcovala ji v vozovkách na ten stát a dneska se ten stát stará o to, aby chudí se tam měli dobře, protože stát jim nějakým způsobem zajišťuje sociální dávky a tak dále. Jenom přerušuju krátce, abychom zůstali na úrovni faktů, a teď mě opravte, jestli se mýlím, podíl veřejných výdajů na hrubém domácím produktu v České republice je vyšší než 40%, někde kolem 48-49%, může být, jako, je to někde těsně pod 50% je to na těsně západě, pod 50%, to prostě různě kolísá v Americe, no. Je to míň, na severu Evropě je to trochu víc, ve Francii je to... Jo, ve Francii je to trochu víc tak, než 50%, tak, ano. Jo, já jsem tady ty procenta opravdu jsou, ale řádově se to pohybuje někde mezi 40-50%. No, abychom věděli, no, co máme chtít od toho státu na zpátky, jo, když tak, jo, ale... Jo. A co se týče té svobody kontra nesvobody, no, ještě taková poznámka, aby se tady nebral slovo kolegům. Ono to prostě je strašně situační.
když jsme tady měli covid první dva nebo první týden nebo dva, tak nikdo nevěděl a myslím si, že jsme se všichni báli a zatraceně jsme od toho státu chtěli, aby jak si to řešil a nebyly žádné masové demonstrace proti zavírání hranic. Jo, ten stát vlastně po 30 nebo kolika letech poprvé se zavřel hranice. Zavřel hranice nejenom dovnitř, ale ještě více udělal to, že zavřel ty hranice ven. A pak teprve po nějakých týdnech nebo měsících se našlo někde vyjádření předsedy ústavního soudu Rychetského, který řekl, že to je nepředstavitelné, ale jinak nikdo neprotestoval. Já jsem protestoval, a to, bylo to neústavní od samého začátku. Tak to chválím. Navíc to bylo kontraproduktivní, jo? Pokud se ten stát chtěl zbavit těch nakažených, tak měl otevřít hranice, že jo? Nepouštět lidi dovnitř. Jako, dobře, tohle... A v každém případě ta situace byla taková, a proto říkám, že to je situační otázka, že vlastně ta poptávka po řešení silným státem, který zakazuje, nařizuje, zavírá, vypíná společnost, tady přinejmenším těch prvních pár týdnů byla. A teprve pak se to začalo nějak rozvolňovat a začaly ty hádky. A možná, to o tom taky určitě budeme debatovat, já ty poslední dva roky covidu jsem vnímal jako v zásadě rozklad důvěry v právo a rozklad situace, že se právo dodržuje. Protože jaksi míra nedodržování toho práva, mimo jiné právě, protože byla velká nedohoda ve společnosti, jak to má být, byla poměrně radikální. Aby jsme to viděli i v našich kauzách. Že? Aha, tak já bych potom mě zajímala nějaká konkrétní kauza. My zase jsme s kolegyní udělali výzkum, kdy jsme se nám podařilo za pomoci jako agentury Ipsos sebrat vlastně data na první, jak lidé vnímali první vlnu covidu, což bylo, jako jsme to dělali, sbírali jsme to v září a 20, teda jestli se nepletu, a pak jsme sbírali o rok později září 21. A je to reprezentativní výzkum, celá republika, máme zprocesovanou jenom část dat a soustředilo se to jako na vnímání leadershipu, který je bezvadný, a když řeknete leadership, tak to je hezký, a když řeknete vůdce, jak to je nehezký. A víme proč. Je to nám jako no, mnoho věcí, si usnadňujeme to angličtinou. A v podstatě přesně my jsme se ptali, která opatření lidé vnímali jako pozitivně, koho vnímali jako lídra, co jim dávalo smysl, co jim nedává smysl. Ne nějak a vlastně překvapivě v té první vlně toho sběru dat se jakoby ukazuje mnohem větší důvěra ve stát. Ale to bylo jako v celé Evropě, protože nikdo jsme nevěděli, co bude. Zároveň vlastně největší jediný, kdo si udržel důvěru i ve druhé vlně, byli lékaři. Což je taky zajímavý kvůli jejím hádkám. Z opatření nakonec se skřípením zubů nejvíc lidi jako přijmuli ty roušky. A co teda zase není nějak překvapivý, ale vždycky to je jako smutný to vidět proti sobě, protože největší kritiku, velký propad oproti první vlně, tak v tom druhém sběru měl Andrej Babiš, samozřejmě jakože nejvíc nenáviděný lídr. Z druhé strany, když jsme tam dali vlastně všechny tehdejší předsedy stran, tak skoro nikdo jiný nebyl ale vůbec zmiňovaný. Jako současní lídři Spolu, současný premiér Petr Fiala, Markéta Pekarová, Adamová Jurečka neměli ani velké pozitivní, ani negativní hodnocení, byli jako ignorováni. Babiš byl nenáviděný ze 70%, z druhé strany, když jsme jako měli lidé popsat a říct, kdo je lídr, tak byl ten, který to jako vyhrával na celé čáře. To znamená, že na jednu stranu jako nechceme ty politiky, co máme, na druhou stranu. Samozřejmě, když jste premiér, tak je automaticky, že máte tu moc. Ale byl tam zajímavý ten přesun z toho vnímání dat. Na co se chceme ještě zeptat znovu, co nás zajímá, jako další kroky, já nevím, jak se to vnímali i vy, to mě nějaký zajímalo. Tady se objevila jako ohromná kritika, že stát nutí očkování. A já jsem zaznamenala velmi málo lidí, kteří kritizovali stát, že je neschopný zařídit ty vakcíny. Zase na druhou stranu, vlastně, když mu dáváme takovou, jako má se o nás postarat, v celé té pandemii čekáme a tak dále. Vysvětlovalo se to samozřejmě tím, že to je v celé jako Evropské unii ten nákup, ale to je další věc, na kterou se chceme ptát, jestli se totiž ukáže jenom ta kritika směrem ke státu díky tomu, že to bylo vlastně jako nepohodlný celá ta věc a očkování je specifický téma. Ale třeba z mého pohledu v tomhle ten stát jako selhával, jako v té schopnosti to vyjednat a zařídit. Takže to je něco, co budeme testovat dál. Pak vás budeme informovat. Můžu nebo, pane profesore? Ne, klidně, já mám pár poznámek, jo? Ale jsou do té míry nesourodé. Že já bych jenom se, že my si samozřejmě máme všichni
tendenci minulost nějak trochu schematizovat a upravovat. A mě zajímá to, co jsi právě říkala. Já myslím, že nebyl žádnej jaksi velký odpor vůči těm přirozeným opatřením, jako bylo dodržování vzdálenosti, roušky a tak dále. I ty roušky, přestože byly nepříjemné, jako to. Ale tam, kde se začala ten souhlas štěpí, to byl lockdown. No? Mm-hmm. Ten lockdown jako zásadní omezení vlastně osobní svobody. A v té době to, v té chvíli to bylo poměrně kontroverzní, zvláště protože třeba Švédsko a některé prostě státy k tomuhle tomu sáhnout nedokázali, možná proto, jak říká Karel Šimka, že jich tam tak málo a mají mezi sebou v tak velké vzdálenosti. To nebylo tak. Tam, oni tam mají mezi sebou stejné vzdálenosti, jak u nás, protože ta podstatná část toho života se tam samozřejmě odehrává ve velkých městech typu Stockholm, Göteborg, Malmö, a to jsou města prostě jako Praha, Brno nebo já nevím, Ostrava. Jasně. Ne, já narážím na to omezení té osobní svobody. To byl jiný přístup, fundamentálně jiný. Tam byl i v tom jako leadershipu, že oni měli vlastně ty doktory a ty speciální komise. Jako ten lockdown, ale nakonec zase nevím, jestli to je prostě selektivní pamětí. A jak jsem říkala, teda tam se musíme na to podívat geograficky, protože jako skoro nejmenší odpor byl v Praze a ve velkých městech a mnohem náročnější to bylo logicky ve specifických jako oblastech, kde lidi prostě tou prací potřebují do ní chodit, potřebují dojíždět a tam jakoby byly ty problémy a tam už potom, ale taky, což je zajímavý, v té první vlně je vlastně i velká vlna solidarity a pochopení a zároveň, což je zase jako zajímavý k udržování, média v podstatě přejímala to, co říkal stát. Nikdo, jestli si to vybavíte, nikdo jsme nic nevěděl. To znamená, že jste si přečetli v novinách a byla tady taková jako jednota a ještě se šily ty roušky. No a potom ve chvíli, kdy média se emancipovala a najednou se srovnávalo s jinými zeměmi a tak byly ty různé statistiky v kolika jako zemích i podobné velikosti, jako jsme my, tolik a tolik lidí je na tom tak či jinak. A ve chvíli, kdy se v médiích najednou začaly objevovat jako doktoři, kteří říkají, tohle je blbost, tohle je dobrý, musíme očkovat, tohle nedává smysl, začaly se vytvářet různé názorové skupiny, tak se logicky polarizovala i ta společnost, protože byla možnost se jako vyjádřit a mít jiný názor a tam se to začíná drolit. Takže zase s tou svobodou přišla a s informacemi přišly jako další věci a pak se začalo samozřejmě i díky příkladu. A to si teda myslím, že fakt těch precedentů nebylo tolik v Evropě. To, co tady se předvádělo u nás. Jako, dobře, Boris Johnson si zorganizoval večírky a přispělo to taky k tomu, že už není premiér, ale to, co se dělo tady, to jako nedodržování vlastně u politických špiček, to je jako jiná věc. Ta původní nerozlišenost ze sociálně-psychologického hlediska je poměrně snadno vysvětlitelná. Pocit ohrožení vede ke stádnosti, to je instinkt, který máme. Jo? Prostě stádo se zhlukne, semkne. Jo? No, bylo to v některých ohledech překvapivé, nebo pro mě přinejmenším, protože když jsem sledoval teda v té své takzvané bublině reakci lidí, kteří jsou normálně jako lidskoprávně dost citliví, takový jako sluníčkáři klasičtí, tak ti sluníčkáři byli vlastně jako nejrepresivnější v tom punktu, že když se v té první vlně všichni zazdíme ve sklepech, tak to bude ideální cesta k tomu, jak tomu viru nedat příležitost se šířit. A myslím, že je to potom přestalo bavit ve chvíli, kdy v tom sklepě buď byli příliš dlouho, anebo se tady vracela druhá, 15. a 30. vlna. Zatímco ti, pro které teda svoboda nebo ta práva nejsou takovou hodnotou verbalizovanou, ostentativně dávanou najevo, tak vlastně měli ten přístup trošku jiný, asi trošku jiný. No ve chvíli, kdy jako netřídíte odpadky a nepřipoutáváte se v autě a všude kouříte, tak vám je teda nahápuji to, jestli máte nosit roušku nebo něco na ten způsob. Zdá se mi, že nešlo jenom o ten lockdown, jakkoliv tam je to racionální, protože to nejvíce zasahuje do životů těch lidí, pomineme-li teda to zazdění, ale
šlo i o určitá opatření, jejíž racionalitu je dost obtížné vysvětlit. A to jsou teda přesně ty, které se přifoukly. A řeklo se tak, když to jsou jako takovýhle hlouposti, tak kde my máme jistotu, že to ostatní ne? Pakliže je teda opatření, že když jedete sám v autě, tak máte mít roušku, abyste sám sebe nenakazil, tak to působí třeba jako bizarně. Kauzy typu ten kávový kelímek, který si teda smíte koupit, nesmíte koupit, smíte vypít, nesmíte vypít, to je další případ. Řada z nich ale souvisí s tím, že ten rozhodovací proces se vlastně jako nevyznačoval nejenom jako profesionalitou politickou nebo odbornou, ale ani čistě administrativní. Spoustu těch věcí prostě vychytáte, když si někdo návrh toho opatření má šanci přečíst a říct si, prosím vás, a není tohle slabina, a vy ještě předtím, než ho publikujete, ho opravíte. Jenomže když vy ho vyhlásíte a pak ho 14krát opravíte, tak působíte velmi hloupě, jak vy, ten, kdo ho vyhlašuje, tak to opatření. A to je přitom věc snadná. Já vím, že jde o hodiny, ale že by šlo o minuty a nebylo možné si to přečíst. Plus je tam samozřejmě ten fenomén těch velmi obtížně vysvětlitelných výjimek. A ve chvíli, kdy máte podezření, že ten vládce si počíná selektivně a arbitrárně, prostě protože to všem zakáže, ale zrovna kytky nechá a někdo vám řekne, že kytky nechá, protože majitel někoho je příbuzným nebo přítelem toho, kdo je tím regulátorem, všechno zakáže, ale zrovna psí salony nechá otevřené, tak si pak říkáte, a proč teda já taky nemůžu se svým drobným podnikáním vejít se do té výjimky, protože nemám žádného přímluvce ve vládě. No a to jsou věci, které na rozdíl od toho lockdownu, který má podle mě jako dočasný efekt. Ten lockdown ve chvíli, kdy pomine, tak mají podle mě ti lidi tendenci zapomenout na to, že byl a jejich vztah ke státu by se mohl obnovit. Ale tyhle, o kterých já mluvím, tak to jsou podle mě ty, které mají jako dlouhodobější dopad na nedůvěru vůči tomu státu, jako tomu arbitrárnímu a málo funkčnímu. To já myslím, že bylo jedno makrozjištění, které je těžko popiratelné, že ten stát, ta státní správa se v té krizi ukázala jako málo funkční. Jo? A doufejme, že se z toho někdo taky jako poučil. No. Já si teda myslím, že se nepoučil, nepoučí, protože 100 let zase nic takového nebudeme. Jo? A já třeba, co mě tady zaráží na celé té záležitosti covidové, ono to opravdu bylo po 100 letech. Jo? Poslední něco srovnatelného bylo španělská chřipka 18 až 20, nebo 18-20. A teďko se to teda nějak stalo. Všimněte si, že teďko třetí sezónu už na to v zásadě všichni kašleme, nic neřešíme. Ale že by někdo dělal, nebo že bych si přečet nějakou zpětnou analýzu toho, co se udělalo špatně, co se udělalo lépe a jak bychom se měli připravit na krize podobného typu, a ty prostě přijdou, já se s vámi vsadím, že ještě za naši životu si jednu nebo dvě podobné zažijeme. Ale budou jiné než covid, bude to nějaká jiná krize. Ale stejně to bude prostě věc typu, že budeme muset nějak náhle reagovat a budeme muset nějakým způsobem náhle něco udělat tak, aby to fungovalo v nějakém nouzovém režimu. Nevím, teďko třeba Putin sestřelil na Ukrajině nějaké elektrárny, možná se to projeví na dostupnosti elektrického proudu i u nás, protože najednou třeba na Balkán, kam to dodávali, nepotečel tolik proudu, teď se to bude řešit, budou nějaké výpadky a tak dále. Nebo, já nevím, někde se něco zamoří něčím a teď se to bude řešit a nechci vůbec vymýšlet další jaksi, situace. Jo, ten krizový management a vůbec přemýšlení o tom, profesor Kysá to tady zmiňoval, o tom, jak řešit efektivně ty mimořádné stavy nebo výjimečné stavy, to tady strašně chybí. A já si myslím, že se tomu nebudeme věnovat, dokud nás nouze nedonutí. A jak nás donutí, tak to bude zase takové neumětelské, protože to budeme dělat bez výcviku, bez nácviku a bez předchozího přemýšlení o postupech. Já rád jezdím někam do hor a vím, že součástí třeba expedic je trénování mimořádných situací. Co dělat, když na vás spadne lavina a teďko máte vyhrabat 3 nebo 4 lidi. Prostě tam ty postupy musí být rychlé, efektivně nacvičené, jinak nebudou fungovat. A to tady není a podle mě nebude. Ty ano. Takovou jako praktickou, kterou bohužel podpořím vaše slova, teda já na hory si mám vždycky rukavice a čepici v krkonoších, protože může přijít od dětství.
jednu kolegyně mě oslovila jako shodou okolností jeden NDI, jako americký think tank, abychom udělali workshop na Slovensku pro lidi z municipalit, kteří jsou jako první na ráně, jak mají zvládat vlastně jako krizové situace. Byli to lidi, co pracují na obecních úřadech, vlastně jako bez ohledu na stranickost. Lidi, kteří si prošli tiskový odbory, kteří si prošli informováním v Trenčíně, v Žilině, v těchto městech covidem a teďka všichni se setkali, už je tady ta Ukrajina, vlastně jako s uprchlíky. No a to bylo někdy v létě, takže to se zrovna se řešilo, jestli se něco stane v, teďka doufám, jestli nespletu ty země, Moldávii, děkuju. A všichni jako velmi dobře o tom mluvili, jak si nastavili procesy při covidu, byli velmi jako hrdí na občany, na všechny sbírky, které udělali pro Ukrajinu. A my jsme společně s tou kolegyní Američankou chtěli, aby si začali připravovat nějaký krizový plán na to, kdyby se něco stalo, kdyby se zvýšila vlna uprchlíků, že by začali přicházet z Moldávie. Setkali jsme se Setkali jsme se s takovou rezistencí, kdy řekli, prosím vás, zvládli jsme covid, zvládli jsme tohle, uděláme to zase ad hoc, to urobíme, zvládneme to. Tam prostě vůbec i jako vlastně při té jako hře a simulaci, dobře, byli tam ve volném čase, chápu, je sobota, absolutní odmítnutí vůbec uvažovat o tom, že by ta situace, kterou nějakým způsobem zvládají, se mohla zhoršit a že by mohla být jiná a že by si na to mohli udělat plán. Výborně mě mnoho lidí vysvětlilo, proč by ten plán třeba nefungoval, proč by se netrefili, ale tohleto nastavení v mysli, který podle mě máme v podstatě po celé Evropě, mě jako překvapilo. Vys energetická krize dneška. To se ad hoc řeší. Prostě. No. To je naprosto pravda a my náhodou, ano, ty já známe dobře ten opačný případ. Ten opačný, ano. A to je Izrael. Jo? To je země, kde se předpokládá, že ta krize přijde. Ne, předpokládá, že nepřijde. Já teda tady musím říct, že Michal byl jediný, jenom naši izraelští známí a Michal, když jsem samozřejmě psala 23. 22. února, jestli se něco stane. No. Všichni psali, ne, nestane, Michal napsal, myslím, že jo. A pak všichni Izraelci říkali, jo. Ne, já jsem, ale toto já musím říct tady, jo. Já jsem napsal, že tam Rusové vpadnou na celou Ukrajinu v květnu roku 21. Jo. Jako ty, kdo jako sledoval ty jarní cvičení ruský vojenský v západním Rusku a kdo zažil, jako bohužel vzhledem k svému stáří i já, cvičení Šumava na jaře roku 1968, tak jak si to bylo poměrně jako snadno čitelný. Ale o tom jsem nechtěl mluvit. O Izraeli ano, protože to se nejedná jenom o konkrétní plány pro konkrétní situace, ale o systematickou připravenost na i situace, které se třeba nedají předvídat. Největší společensko-vědní konference v Izraeli je takzvaná Herzlická konference a není to jako u nás Globsec nebo konference o národní bezpečnosti, je to konference o národní odolnosti. Jo? Resilience. Jo? A během té konference prostě se demonstrujou, testujou, předkládají všechny možné prostě scénáře, s kterýma se musí vyrovnat nejenom stát, ale taky ten prostě občan a tak dále. A to funguje. Druhá poznámka, tam je moje perspektiva trošičku jiná a je to něco, co mě docela trápí. Já si nejsem jistý, jestli ty efekty toho lockdownu jsou tak pomíjivý, jak jsme si mysleli. To teda určitě nejsou. Já to vidím na vlastních dětech univerzitního věku a celá řada mladých lidí, kteří prostě zažili ten rok toho lockdownu a ztratili prostě komunikační zázemí a tak dále, se z toho vzpamatovávají velmi těžce a ten počet těch poruch, jaksi úzkostných, komunikačních a tak dále, prostě jaksi stoupá takovým způsobem, že psychologie je řemeslo budoucnosti. S tím úplně souhlasím, nejsem si jistý, jestli to ale jeden každý přičítá státu.
Jestli to jako pomyšlení na stát je pořád ovlivněno tím, že právě on to byl, kdo provedl tu uzávěru. Tam si skoro myslím, že přestože to jsou banality, ty kelímky, anebo teda rouška v autě, tak vzpomínka na kauzy tohohle typu může ten prvek nedůvěry vyvolávat teda účinněji. Jinak máte samozřejmě pravdu, že jako rouška v autě je banální. Ale to oni samozřejmě vinějí spíš rodiče než stát, že jo? Ano. To souhlasím. Když jste se předtím zmiňoval o té mravnosti, tak já, aniž bych na to měl nějaký jako silný názor, nebo bych to přesně věděl, tak uvážíme-li, že ta listina je z roku 1990 a navazuje na celou řadu dokumentů, které jsou starší, respektive jimi inspirována, typicky třeba Evropská úmluva, která je z roku 50, psaná koncem 40. let, tak se mi zdá, že se pod tím prostě velmi snadno dokáže zobrazit pornografie nejrůznějšího typu, jenomže my máme postupem času jako odlišnou představu o tom, co je pornografie ve srovnání třeba s rokem 50, ale i než s rokem 90, a plus toho vyvozujeme odlišné důsledky. Ale mám pocit, že to může být jeden z těch limitů, které se svobody projevu týkají. Plus jste mluvil o tom zdravotnictví, tam už to může být citlivější anebo vlastně jako návodnější pro ty kauzy, kterých jste se v úvodu dotknul. To jsou ty dezinformační weby a jde o to, co to vlastně je za dezinformace. To znamená, že když někdo bude teda propagovat užívání léčiv, která nejsou léčiva, když bude někdo polemizovat s užíváním čehosi, co právě má řešit pomoci třeba tu pandemii, to znamená, to jsou ti antivaxeři, tak jde o to, v jaké míře teda ten odkaz na tu ochranu veřejného zdraví by mohl anebo nemohl být klíčem, kritériem k posuzování aktivit tohohle typu. No, to jste otevřel hrozně zajímavý pole, protože většina léků je pod režimem nějakého ústavu léčiv nebo agentury americký pro uznání léčiv a to jsou jaksi léčiva. Všechno ostatní nejsou léčiva, ale v Americe jsou to takzvané dietetické dodatky. Což je mnoha miliardový biznis. To není jako nic maličkého, jo. A jestliže prostě říkáme, že ta koňská vakcína nebo co to bylo. Jak si by jsme neměli těm dezinformačním webům jak si dovolovat je šířit, no tak já nevím přesně, kde bychom se zastavili, jo. Proto je tam podstatné to, co jste četl, když jste četl článek 17, to, čím vlastně začíná ta salvatorní klauzule toho omezení. Nejenom, že potřebujete zákonný titul, ale hlavně musíte testovat, jestli je to v té společnosti nezbytné. Jo, a to je ten princip proporcionality, že když ho tam mít nebudete, tak pak můžete skutečně teda zakázat kde co. Jenomže vy, abyste to mohl legálně a legitimně zakázat, tak právě potřebujete toho soudce nakonec přesvědčit o tom, že když to neuděláte, tak vznikne nějaká významná újma veřejné mravnosti, veřejnému zdraví. Přičemž veřejné mravnosti to už dneska jako málo asi bude řešit, ale to veřejné zdraví, pořádek, práva jiných, tak tam evidentně. A ono totiž to nezbytné, to je hodně silná laťka. Ono se to málo vnímá, když si potom projdeme listinu a ta jednotlivá práva a pravidla pro jejich omezení, tak zrovna u té svobody projevu je to u nás textově postaveno velmi silně. A ta nezbytnost opravdu znamená, že musí být velmi silné důvody a musí být, vlastně nesmí existovat jiná, jenom trochu rozumná cesta, jak to udělat jinak než tím zákazem. V reálném světě to není tak jednoduché a máme spoustu zákazů, zejména v komerční sféře, kde se tyhle ty věci, třeba i ta mravnost, nebo právě ty léky hodně prosazují. Máme velmi silná omezení reklamy léčiv, jo, z důvodu právě toho, že se prostě nevěří tomu lidu v uvozovkách, že by si vybral správně a protože prostě se jisté informace k němu nedostanou, protože se nesmí dostat. Ti prodejci léčiv nebo nějakých takovýchto věcí, i třeba něčeho, co nejsou léčiva, oni v zásadě nesmí propagovat tu svou nabídku tak, že by vytvářeli dojem, že to zlepší zdraví.
Jo? My na to máme docela judikaturu, často to soudíme. A ta zrovna ta omezení svobody projevu v reklamě jsou silnější, než byste si možná dokázali představit. Jo? A pak tam máme tu mravnost. No, a to je takový zajímavý fenomén dneška. Já zažívám oproti třeba devadesátkám pocit, že tady roste jakýsi progresivní puritanismus trochu. A že vlastně spousta lidí má pocit z důvodu ochrany citlivosti a vlastně jakoby v vozovkách pokrokovosti, že je třeba zakázat a nezveřejňovat i věci, které by v devadesátkách prostě nikdo neřešil. Zejména právě to, co se v Americe by nazývalo asi obscenity, to znamená nahá těla žen a podobné věci. Propagující pneumatiky, propagující pneumatiky nebo pilu, nebo já nevím, cokoliv jiného. Ano, jistě je to tak, že ta žena nebo to zobrazení ženy je tam instrumentalizováno za účelem prodeje něčeho velmi profáního. Ale v 90. bych to nikoho nenapadlo. A proto také bych poznamenal, že oni i ty mravy se v čase mění. A vlastně ten odkaz v listině na mravy je v zásadě odkaz na současný stav společenského vědomí v otázkách mravnosti, který prostě probíhá nějakými křivkami nahoru a dolů. Ono u té svobody projevu to je hrozně zajímavé i třeba ve vztahu k extremismu, nebo k něčemu, co bych nazval systémovou kritikou. Já to trošku uvedu jako rozlišení mezi režimem, to znamená nějakými základními parametry politického řádu, když to zjednoduším, a kritikou typu vláda kontra opozice, to znamená kritikou nebo debatou o provozních opatřeních. Otázka je, do jaké míry ten režim připouští systémovou kritiku sebe sama. Což se dostáváme k debatě třeba o bojující demokracii nebo obranyschopné demokracii v Německu, ale i o našich třeba ustanoveních o zákazu propagace hnutí podněcujících nebo hlásajících rasovou třídní nenávist a podobně. A vlastně tím se dostáváme k debatě o tom, do jaké míry ta systémová kritika má být povolena nebo nemá být povolena. Protože když povolena nebude, tak jisté věci začnou být tabu, aspoň oficiálně tabu, a buď se projeví někde v podpalubí, anebo ta společnost se jistými věcmi přestane zabývat a pak to třeba vyhřezne někde jinde. A na druhé straně, když se ta kritika povolí, když budete moci svobodně a veřejně hlásat třeba to, že celý ten moderní liberální kapitalismus a nějaká liberální demokracie jedno velké zlo a má to být nahrazeno tím či oním, tak samozřejmě se může stát, že na to někdo někdy skočí a povede se mu to. A ta debata vždycky je prostě, co je větší riziko. Jestli tu svobodu projevu utlumit, jako to udělali v Německu po roce 1945 ve vztahu k nacismu, aby prostě radši se to nikdy aby se to nikdy nezopakovalo, anebo naopak po americkém způsobu prostě to připustit a věřit, že ten lid je tak chytrý a tak rozumný, že ty extrémní varianty nakonec nezvolí. Tak a teď, aby jsme nebyli úplně abstraktní, tak jak z této perspektivy naložíme s profesorem Druhákem? Profesor Drulák má poloviční úvazek v Institutu mezinárodních vztahů, který je veřejnou výzkumnou institucí zřízenou ministerstvem zahraničních věcí, a zveřejňuje názory, které jsou rozhodně v rozporu s programovým prohlášením vlády a se zahraniční politikou České republiky, ale říká, že je nezveřejňuje jako pracovník ústavu, ale jako soukromá osoba. Má mít tedy právo mírně putinovsky se tady šířit? A nebo je ten problém v tom, jak píše jistý redaktor v deníku N, že to šíří přes dezinformační weby, a problém jsou ty dezinformační weby spíš než ten názor samotný. Je to choulostivá situace, a to říkám já jako ne velký obdivovatel profesora Druháka. Jo? No, já myslím, že je to neudržitelné, to postavení v rámci toho ústavu.
financovaného ministerstvem zahraničních věcí. Jedna věc je, jestli tyhle názory formulujete v podobě studie a publikujete ho v odborném tisku, tak tam já myslím, že se s tím jako nedá nic dělat z těch důvodů, o kterých mluvil pan doktor Šimka, protože žádný systém není tak úžasný, aby nemohl být kritizován a právě ten systém, který vydrží to, že je kritizován, dává najevo, že je lepší než ty ostatní. A pak, když to máte teda vyargumentováno, ukazujete nějaké konkrétní analýzy toho, v čem ten systém selhává, eventuálně naznačujete alternativní řešení, tak proč ne? Ale tohle nejsou akademická pojednání, která by byla kryta licencí toho, že jste akademický pracovník nebo profesor. Tohle to je úplně jiný typ vyjádření pro úplně jiný typ média. A když byste byl na soukromé škole nebo na veřejné škole a té škole to nevadilo, byla to pro ní třeba reklama, proč zrovna tam mají chodit děti obecně, protože pána známe z webů, nebo právě protože tenhle pán říká to, co říká, tak my si to rádi poslechneme doma, v rodině se to rádo slyší, tak to je všechno možné. Ale je-li tam teda ten komponent propojení na výkonnou moc, tak se mi zdá, že je asi dost důvodné, aby ta výkonná moc skrze ředitele toho ústavu dala najevo, že teda buď to nebude dělat, anebo tam nemůže být zaměstnaný. No, nechci tady v tom příliš šťourat, jo, ale... Ústav mezinárodních vztahů není složkou výkonné moci, je jejím zřizovatelem, je složka výkonné moci podle toho nového statutu jako veřejná výzkumná instituce je nezávislá a dokonce, alespoň podle toho, co tvrdí profesor Drulák, už není ani financovaná státem. No. No, já možná bych tady si položil otázku, jakou míru loajality máme právo vyžadovat po tom či onom. Jo, loajality řekněme k systému nebo režimu nebo něčemu takovému. A jestli po profesoru Drulákovi v jeho, nebo s tím, že on pracuje v určité pozici, máme právo požadovat nějakou základní loajalitu se zahraničně politickou orientací státu. Přiznám se, že moje odpověď na to bude trochu odlišná, než co si myslí profesor Kysela. Moje odpověď je ale založena na předpokladu, který je možná mylný. Jo. A ten předpoklad je, že je to příspěvková organizace ministerstva zahraničí. To už je nový právní status. Jako pokud už není. Není to střet názoru, ten právní otázka, to je právní statut té instituce. Ale takhle, já bych dokonce řekl, že i kdyby to příspěvková organizace byla, tak by si ten, kdo jí velí, měl zhodnotit, jestli tohodle toho systémového šťourala, a dokonce i v situaci, kdy to ten systémový šťoural myslí zle, kdy to je jakoby v úzovkách špatný člověk, já pana profesora neznám, tak ho nechci hodnotit, možná to je dobrý člověk, špatný, nevím, to je jedno. Ale jak si ten někdo by si měl prostě položit tu otázku, kterou jsem tady nastolil v obecné rovině, jestli dělá větší užitek to, že tyhle názory nějak zaznívají a jsou součástí veřejné debaty, anebo jsou příliš nebezpečné, musíme je utlomit. Já přiznám se, v těchto z těch situacích vždycky dávám přednost té svobodě, protože prostě věřím tomu, že když budeme ty názory utlumovat a budeme je nějakým způsobem zavírat do nějakých šuplíků a strkat pod koberec, tak oni vyhřeznou nějakým způsobem od někud odinut. A prostě nejlepší cesta z mého pohledu v takovýchto situacích je, aby někdo napsal opravdu drsnou kritiku profesora Druláka, kde se do něho prostě obuje. Vím, že to nebude mít efekt na určité typy lidí, kteří jsou posluchači toho Druláka, ale s tím se prostě musíme smířit, protože, a to je taky součást toho, řekněme, liberální demokratického řádu, všechny na stranu toho řádu nezískáme. Ten řád, ten systém musí žít s tím, že bude neustále vystavován systémové kritice od komunistů, anarchistů, fašistů, nacistů, autoritářů všeho druhu a že prostě pořád nakonec
jeho úkolem je skládat tu křehkou většinu pro ten liberální nebo demokratický řád. A pokud ji prostě jednou nesloží, tak spadne. A to se tady prostě v historii stalo. Upřímně řečeno, v roce 46 jsme si to zažili, my v 46 ve volbách a následně 48 jsme si to zažili my tady. My jsme si tady sami v zásadě z vnitřních zdrojů zavedli komunismus, protože jsme přestali věřit v ten demokratický liberální řád. A klidně se to může stát jako i jinde. Zažila se to Venezuela před nevím kolika lety a tak dále, tak dále. No já se kloním, musím říct k vašemu názoru, já mám to pochybné štěstí se čas od času střetávat s profesorem Druhákem v televizních debatách a tak dále. A nemám, aniž bych jaksi přeháněl svý sebevědomí, nemám pocit, jako že by jak si argumentačně on mohl nějak převážit, když říká takové věci, jako že tu válku za kraji začali Ukrajinci a tak dále. To jsou jaksi empirická fakta, která jsou ověřitelná a dají se demonstrovat a tak dále. A mám pocit, že někdy nám právě chybí troška toho sebevědomí, že jaksi žijeme v systému, který je 3 století prověřený, funkční, se všema svýma chybama, ale demonstrovatelně je to systém, který je schopný se opravovat. Jo? Což je jaksi vada, která všem těm totalitním a tyranským systémům jaksi brání prosperovat. No, nevím. Jako ty přístupy jsou samozřejmě ve světě různé, to bychom tady s profesorem Kysou mohli prostě povídat si o tom, kde je více ten ochranitelský princip, to znamená, kde ten úřad na ochranu ústavy prostě více zakazuje, více infiltruje třeba extrémní strany a jinde zase naopak nechává prostě tomu volný průběh ta exekutiva, nebo jak to nazvat, ten řád, ten systém a prostě věří, že to vydrží. Jako ten Západ prostě má v tomhletom velkou variabilitu. Jsou historické důvody chápat to, že v Německu po válce prostě ta společnost byla extrémně nakažená, extrémně nemocná a asi to tehdy vyžadovalo prostě takový jaksi pečlivější přístup, nebo jak to nazvat. Takový německý přístup. Takový, to nevím, ale v každém případě prostě jaksi jisté typy názoru opravdu poměrně drsně potlačovat, včetně zákazů politických stran jako a tak dále, tak dále. My jsme to převzali po roce 89 trochu taky. A co je možná tady docela hezké zmínit, jak ta naše optika a nakonec optika v každém státu, který si nějaký ten totalitní režim prožil, je často vychýlená směrem nebo naopak proti směru toho, jaký totalitní režim tady tam byl. Jo? My určitě nebudeme debatovat tady v nějakém tom českém vnitřním prostředí o tom, že nacismus měl nějaké dobré aspekty. Prostě z našeho pohledu to byla naprostá hrůza systémová, vůbec nebudeme o tom debatovat, ale myslím si, že už jiná debata by byla o komunismu, nebo o tom reálném socialismu, nebo jak to budeme nazývat. Už jenom to, jaké pojmy budeme volit, tak nám významně povídá o tom, jaký vztah ten mluvčí k tomu má mimochodem, ale to je jedno. Jo? A prostě ty totality nebo ty autoritářské režimy různí lidé vnímají různě a byť jsou v zákoně třeba pojmenovány nějakým souhrnným pojmem, tak praxe vůči nim je, řekl bych, dost jiná právě na základě historických zkušeností a celkového naladění té dané společnosti. Tak, můžu na vás zkusit ještě jeden hraniční případ, jak si z poslední doby, ten se týká problému mravnosti a problému soukromí a jde o nařízení Evropské komise o prevenci a boji proti pohlavnímu zneužívání dětí. A cílem toho návrhu je uložit poskytovatelům hostingových služeb, interpersonálních komunikačních služeb a dalších relevantních služeb, to znamená provozovatelů serverů, povinnosti související s odhalováním, hlášením, odstraňováním a blokováním případů obtěžování dětí. A k tomu říká, uvedl evropský inspektor ochrany údajů, který se jmenuje Vojčech Vivěrovský, že opatření umožňující veřejným orgánům přístup k obsahu komunikace na obecném základě ovlivňují podstatu práva na soukromý život a
že negativní dopad sledování textové a zvukové komunikace jednotlivců na obecném základě je tak závažný, že jej nelze odůvodnit listinou základních práv Evropské unie. No a kde jsme? Může to někdo říct třema větama nějak to přeložit? Jako srozumitelně. Oni jednoduše. Oni, no, pánové tomu rozumějí, prostě, my dva ne. Jo, prostě ale. Jako není to tak bezpečné a tak neškodné, aby jsme si to mohli dovolit udělat. Říká ten inspektor ochrany osobních údajů velmi jednoduše. V podstatě říká, je to příliš velký zásah, příliš málo kontrolovatelný. A teď samozřejmě budeme debatovat o tom, jestli to ve světle toho statku, který tím chceme chránit, to znamená jako používání dětí na pornografii a tak dále, jasně, jestli to za to stojí takhle razantní zásah do soukromí jednotlivců. A to je prostě zase hodnotová otázka. Každý z nás asi na to má nějaký názor. Každý z nás bude nějak vyhodnocovat ty dvě hodnoty, které stojí proti sobě. Na jedné straně ochrana soukromí, na druhé straně ochrana dětí před používáním jich jako nějaký nástroj na pornografii. A teď je doba samozřejmě debata, do jaké míry tohle má rozhodovat většina, anebo do jaké míry tohle to vlastně má být vyzávorkováno z rozhodnutí většiny, podřízeno nějakým vyšším většinám, ústavním a tak dále. To je taky debata. No ono to vypadá, že nakonec budete o tom rozhodovat vy, jo, prosím? Soud. Tak my nás to spíš kolegová vedle přes ulici na ústavním soudě, nebo ještě jinak, ještě možná více o tom bude rozhodovat Soudní dvůr Evropské unie, protože to bude evropská regulace, evropská případně. Regulace. Jo. My to tam jenom pošlem v nějaké podobě možná s dotazem, nebo s předběžnou otázkou, to nevím. Ale jako, jo, složitý. Pane profesore? Já tomu moc nerozumím, protože ono to má teda podle mě dominantní tu technickou stránku, co vlastně jste schopen nebo nejste schopen udělat cíleně, a ta se vrací, když se před lety už několika reguloval hazard provozovaný na webech, mm-hmm, a ty byly teda umístěny v zahraničí, tak tam se to schválilo. Přičemž jde právě o to, co všechno zavřete, jaké všechny údaje na té stránce, kterou vlastně blokujete, jsou, nakolik je to teda nějaký blikací odkaz, nebo nakolik je teda ten obsah výlučně věnovaný tomu hazardu, plus tam šlo o to, jestli on vám vždycky jako neuteče, že vy teda bloknete a ten obsah, mm-hmm, se přesune někam jinam, bloknete a přesune se někam jinam. Takže tak. To je jako jedna stránka věci, jiný typ diskuze byl právě u blokace těch našich dezinformačních webů, kde to technické řešení bylo jiné, než se právě předpokládalo tehdy v dílně ministerstva financí. Tohle mi připadá, že je zase ještě něco jiného. Ano. Takže ono nejde jenom o to, jak si to vymezíte hodnotově, nejde jenom o to, do jakého právního předpisu a jak to umístíte, ale připadá mi, že je dost podstatné, jak se to vlastně technicky vůbec dá zařídit, a tomu já to nerozumím vůbec. Tady, jestli tomu rozumím správně, tak je nejenom nejde jenom o blokaci, tady jde o informační povinnost. Tak. Tady, to, tady je pátrání vlastně po tom, kteří lidé se otevírají určité servery. Ano. A vlastně identifikace nějakých znaků, podle kterých poznáme, že to jsou právě tito lidé. A tyhle ty informace si to bude nasávat, můžeme si je nějak shromažďovat, můžeme si je nějak vyhodnocovat. Teď je otázka, co všechno s tím budeme moci dělat, jestli to bude muset někdo povolovat, nebo jestli to bude automatické, jestli na to bude nějaký orgán, který to bude dělat profesionálně, do jaké míry to bude opravdu omezeno na tenhle účel a nebude se to postupně rozlejzat. Já tady si jako takovou vzpomínku. Možná si vzpomínáte, jak dneska je velmi přísně upraveno praní špinavých peněz a vůbec sledování transakcí. To je taky jako hezká historie. Začalo to původně někdy v 80. letech nebo koncem 70. ze dvou zdrojů. Za prvé, že budeme bojovat proti terorismu, a za druhé budeme bojovat proti obchodu s drogami. Oboje hlavně jaksi americké téma. No, pak teda tak se zavedla nějaký pravidla na kontrolu špinavých peněz. Prostě, že ty peníze putují, my musíme chytit, protože buď podporují terorismus, nebo teda jsou to drogové peníze. Pak to přeskočilo do dalších oblastí. Daňová kriminalita nebo nějaký jiný typ organizovaného zločinu. A nakonec vlastně můžete skončit, že někdo bude přemýšlet, že ty peníze budou mít ty pomyslné Klausovy mašličky, vlastně zrušíme ty anonymní hotovostní peníze, protože převáží pocit, že prostě chceme mít jaksi toky ekonomiky kontrolované do té míry, abychom mohli zpětně dohledat v zásadě jakoukoliv transakci, a
k tomu se prostě hotové peníze, hotovostní peníze nehodí. Potřebujeme peníze s těmi mašličkami, to znamená elektronické peníze. A zase prostě je to v zásadě na té společnosti, jakou cestou se vydám. Technicky no, myslitelné oboje. I na jaksi konzistenci uplatňování těch pravidel. Já vám povím anekdotu, jak když jsem přejížděl z Izraele do Londýna jako velvyslanec rovnou, tak jsem si v Izraeli svůj poslední plat vzal v hotovosti a když jsem si v Londýně otevíral účet v bance, tak jsem se jich zeptal, jestli si tam můžu uložit $5,000 v hotovosti a oni na mě zavolali málem prostě tu s těma štítama tu policii a tak dále. Nakonec jsme to nějak vyřešili, ale teprve mnohem později jsem odhalil, že ve stejné době přišla v Londýně milenka ministra Lavrova a koupila tam dům za 2,5 milionu liber v hotovosti, takhle jako v taškách. I glitkách. Tak jako to není spravedlnost. Omlouvám se. Hezký příběh. V tomto bodě, dámy a pánové, obyčejně otevíráme tuto diskuzi k otázkám a komentářům posluchačů, tak když už jsem se uchýlil v humoru, tak teď možná ta chvíle nastala. No. Dobrý večer, přinávěl. Obolal se taky krátké vstupy. Přeští úctě, to je vyprávění. Tak chybí střed názoru. Dám pár podnětů, co jsem takhle poznamenal. Potřebujeme být občany. Občany nejsou. Chcete se nám říkat, že jsme divná země. Jinak myslíme, jinak mluvíme. To má si příčiny minulosti. Ale tak je to současně prsa, aby jsme se spojili. Se s náma o to snadě manipulovat, když se osloví body, emoce a tak dále. Blahobyt vede vždy k úpadku mému. Ztratili jsme elitu, vzory, tradici, kulturu. Ke covidu. Je zajímavé, že tak náhle zmizel. No, on nezmizel. Jak byla přišena ukrajinská válka, jak to nebyl? To je určitá vakcína. Mimochodem, byl jste na tou konferenci COVID.com tady v Praze. Byli tam odborníci z té druhé strany, kritici opatření, byli tam pozváni i na doporučení ministra Válka. Ti, co tvrdili opak, nepřišli, tak se pouštěli jejich videa, co řekli, byl to krásný Silvestr. Děkujeme, no, pane Šinágle. Ještě možná i poslední věc, tak teď jsem četl statistiku z Vědom Fora o kvalitě české justice a policie. A tam se píše věci justice, se ze 140 zemí skončily na 74. místě, pokud jsou 13 míst. Ve věci spolehlivosti policie na 96. místě, pokud jsou 10 míst. Je to z roku 2010 a 11. Já si domnívám, že ta situace dneska není lepší, možná ještě horší. Jen v podněkujovské demokracii. Tak, dobře, děkujeme. Já myslím, že tomu poslednímu, možná nejzajímavějšímu momentu těžko můžeme něco říct, to je statistika 10 let stará a... Můžeme říct. Můžeme? Já neznám statistiku světovou, tam se to složitě srovnává, ale nevím. Ale znám statistiku aktuální evropskou, a to znamená v rámci, řekněme, přece jenom docela elitního klubu členských států Evropské unie. A naše justice na základě kvantitativních údajů, kvantitativních, kvalitativní se v justici těžko měří, získá nějaké rychlosti, dostupnosti a tak dále. Jsme někde na přelomu první a druhé třetiny, konec první třetiny, začátek druhé třetiny členských států Evropské unie. Mírně nad půlkou, když to velmi zjednoduším.
Já mám poměr, a teď kvalitativní, já mám zkušenost z německého nejvyššího správního soudu, mám zkušenost ze švýcarského federálního tribunálu, ze jeho správního úseku. A moje pocity z těch soudů, byl jsem tam vždycky týdny na stáži, moje pocity z těch soudů jsou takové, že to, co dělají oni tam, děláme plus minus také my tady. Němci jsou o malinko asi důkladnější než my, Švýcaři jsou zhruba stejní jak my, mluvím o nejvyšším správním soudu, jo. Ale prostě představa, že my jsme tady nějaká opičárna s prominutím, jo. Východoevropská nebo středoevropská, ani náhodou. Jo. Ten český justiční systém funguje standardně evropsky, není ani nějak významně zkorumpovaný, ani není hloupý, ani není žádným způsobem krutý nebo nelidský. Je to standardní evropský plus minus funkční systém, který podobně jako jiné evropské systémy má problém s určitým procentem případů, které se vlečou. Ale zase není to nic výjimečného. Já se vždycky, jako, když se mi na to lidi ptají, tak se ptám, a víte, jak dlouho trvalo řízení ve věci Mostecké uhelné společnosti ve Slovotném Švýcarsku před federálním trestním soudem a následně tím federálním tribunálem, kde jsem byl na stáži? Stejné jednotky let, jaké trvaly u nás případy typu Parkanová a některé jiné. Řádově to je opravdu v těchto specifických případech, kdy to jsou složitý trestný činy, lidi se složitě brání a tak dále. To prostě ta justice západní velmi často neumí a my to neumíme v uvozovkách ne hůře, než nějaký průměr nebo mírný nadprůměr zbytku Evropy. I dodat, moment. To není tak jednoduché. Dvě doplňující otázky. Nebyl u tohohle toho případu taky problém s správní pomocí z české strany? Jo, to, samozřejmě, no, to je problém v podstatě to standardní, v případech toho typu zcela běžný. Jo. A druhá otázka, jak byste hodnotil stupeň digitalizace jaksi české justice? No, budete se divit, ale zase v rámci Evropy vůbec ne špatně. Jo? Jo, vůbec ne špatně, zrovna třeba s tím Německem jsme plně srovnatelní, v některých ohledech i lepší. A vůbec zase ta východní a střední Evropa zrovna v otázkách digitalizace je na tom mnohdy líp než třeba latinská část Evropy. Jo, taková ta středomořská nebo něco takového. Jo, pokud se bavíme opravdu o nějakých z těch technicko-kvantitativních parametrech justice, tak jsem vám schopen, kdybych na to byl připraven, tak jsem si vzal s sebou ty data, ale jsem vám schopen ukázat na základě dat, že opravdu nejsme žádná periferie nebo prostě nějaký stát druhé nebo třetí kategorie. Kvalita... To nás těší. České justice v Ostravě, to je soud ve stylu doktorky Horákovy, 50 let. Reportéři se to bojí, média se to bojí, mě soudkyně vyhání jako novinář. Tak to jsem neslyšel, já se všechno nemůžu sledovat. Vy jste měl. No. Tak. Člověk neobeží, když neobí. Přistoupíme, abychom nebyli monologičtí, tak já se zeptám, kdo ještě by měl otázku, názor, prosím. Já jsem jenom, abych předvědím, já mám takový dotaz. Po chatkách a vůbec v historii vždycky bylo tři věci. Prosím, mikrofon, no. Ano. Tak první byl covid, druhá je válka a třetí bude hlad, protože letošní úroda v Anglii byla zmaržena, protože z východní Evropy nepřišli Česáci a vůbec se nesklidilo nic. Tak co nás čeká? Já vím, že nejste jasnovidci, ale jste mladší a dožijete se toho. Jo? Já se s vámi tady sadím o lahev dobrého šampaňského, že v dohledné době se Západ nezhroutí, že s nějakými obtížemi zvládneme jak energetickou krizi, tak potravinovou krizi, tak všechny ty strukturální problémy, které máme. A že jestli něco ten Západ umí, tak on se pomalu rozjíždí
ale zvládne prakticky všechny krize, které ho můžou čekat. Vždycky to tak v historii bylo v posledních 200-300 letech a fakt se s vámi vsadím o dobré šampaňské, že to bude takhle i do budoucna. Já bych ještě k tomu doplnila tady, jako jak říkáme v Evropě, inšallah. K té rozdělené společnosti a k tomu, co říkáte, myslím si, že je jako výborný, že v naší společnosti je tendence jako naslouchat a sledovat, že prostě jsou lidi, kterým se daří hůř a lidi, kterým se daří jako dobře a že se to jako ukazuje. Zároveň si myslím, že je dobře, že proběhly i všechny ty protivládní demonstrace, protože to je trošku taková jako studená voda do obličeje lidem začít respektovat, že v zemi je více názorů, že je dobrý nemoralizovat a trošku se zajímat a zkoumat a mluvit a naslouchat. Zároveň, co se týče úpadku mravnosti, abych se vždycky radši držela dál od mravnosti, přijde mi to nebezpečný, když se začíná lidem podsunovat, co je mravné a co je nemravné. Ale možná zcela hloupě v evropské tradici. Já jsem taky jako optimistka, myslím si, že i že pro naši společnost mnoho těch krizí, které teďka se staly, tak ukázaly taky, že máme nějakou schopnost jako přežít. Že tady funguje v dobrém slova smyslu zdravý rozum. Myslím si, že mnozí z nás jako v téhle společnosti většina lidí tady umí vařit a nakoupit. Jo? Jsou společnosti na západě, kde už to plno lidí jako vlastně vůbec neví, jak má něco uvařit. Takže já se toho osobně tolik nebojím. Určitě je dobrý sledovat ve svém okolí, jestli někdo potřebuje pomoc. Tady bych apelovala na všechny. Já jsem na nějaký ty obědy poslala peníze tehdy. A vlastně mě jako vyděsilo, jak je to veliký problém i v naší zemi. A určitě jako hlad. Na druhou stranu, já jsem měla takovou zajímavou debatu, moje matka je bytostná demokratka, na druhou stranu ta celou dobu, co se už jako od dětství řeší, taky je horálka, ale hlavně se nejvíc bojí vlastně jako environmentálních problémů. Jo. A tady já samozřejmě vnímám jako problém, že válka na Ukrajině vlastně jako zabrzdila nějaké jako tendence něčemu napomáhat. Zároveň moje maminka, navzdory tomu, jaká je demokratka, velmi spokojená důchodkyně, přežila rakovinu, žije si jak chce a její přes 70 let, ale i ona není schopná jako věřit tomu, že to Rusko padne. Že jako může být porazitelný. Tak vždycky o tom vedeme debatu a ona vlastně jako říká a tohle a já říkám ne, tohle, jako dobře to dopadne. A ona mi vlastně řekla, že je hrozně ráda, že to slyší, protože prostě vyrostla v tom strachu, bojí se to a neumí si představit, jak ty věci budou. A to je to jako mimořádně vzdělaná žena, která procestovala celý svět. Ale vlastně, to podle mě největší zrůdnost všech režimů, 68. rok je v ní takhle hluboce zakořeněný. Že vlastně jako nevěří, že ty věci se můžou změnit a díky tomu se i obává té budoucnosti. Tak já jsem o to víc ráda, že tady vidím mladé tváře, že vy vyrůstáte poprvé v něčem jiném, kdy my děláme něco jako optimističtějšího a jako dejme tomu, že jsme snad doufáme na dobré straně v té historii a že vidíte lepší příklad i díky současné vládě. Pardon, já jsem se teď tady, to je víc takový. Krásně. Já bych chtěla jenom tady, jestli jsem to slyšela dobře, že jsou rodiny, které nemají možnost zaplatit obědy dětem ve škole. Je to tak? Je to tak? Jsou matky samoživitelky, ono, když máte dítě ve školce dneska, tak ten oběd může stát 65 korun a ono to nakonec vyjde třeba, že to stojí 1500 korun měsíčně. Jsou lidi, kteří prostě, matky samoživitelky, rodiny ve špatné životní situaci, pro který 2000 na obědy je hodně přerušit. Peněz. To víme všechno. A víme to, že pro ty matky samoživitelky a pro lidi nebyly byty. A najednou, když začala válka, přijede cigánská rodina s maďarskými pasy a pro ně je celý dům. Takže nebyly žádné kontroly na hranicích, takže první, co přijeli, byli bohatší a nechci používat prostě slova, sebrali smetanu a ti, co potřebují něco, ti zůstali tam. Myslíte teďka na Ukrajině? Nebo ano. A žádnou pomoc nedostanou. Řešení máte inspirace Baďa. Řešení no, tak to jsme hodně daleko. No. Je to prázdné. No. Mohobit ničí mravy. A co to jsou ty vaše mravy? Co jsou to ty vaše mravy? Počkej. Já jsem to četla bohužel i jeho projevy. No, bohužel jo. Člověk, který zbohat na prodávání bod nacistům. No, tak abych ještě vmezeřil jeden pohled a možná bychom poprosili pana profesora, jestli by nevmezeřil jeden pohled. Já jsem asi tak starý jako tvoje maminka, že jo? A já si...
já si myslím, že věřím, že to nakonec zvládnem, jo, ale že bych, jak si otvíral lahev šampaňskýho, už to ne, já si myslím, že to bude hrozně těžký, jo, a že vedle těch krizí energetických, potravinových, hospodářských a tak dále, které si myslím všechny hravě můžeme zvládnout, jo, je krize morální, která nás jaksi ohrožuje nejvíc a která se, protože my to nemůžeme přežít sami o sobě, my to musíme přežít jako Evropa dohromady, to je jediná možnost, a kde se prostě ty napětí a různý pohledy pod povrchem v Evropě prostě projevujou, projevily se i během toho evropského summitu minulý týden, a to je to, o co musíme bojovat. Já ale věřím společně s váma, že to zvládneme. No. Návrat odpovědnosti jednotlivce za svůj život. To by řekl Václav Havel a ne nadarmo jsme v knihovně Václava Havla. Takže já poděkuju, pane profesore, ještě vás jsem tak... Já jsem neměl žádnou potřebu něco říkat. Neměl jste potřebu, takže děkuji mnohokrát profesoru Janu Kyselovi. Marketingové odbornici, politické marketingové odbornici Aně Šavin. A předsedovi nejvyššího správního soudu Karlu Šimka. A díky vám za pozornost. Příště na shledanou. Vy se tam nezastavíte, co u vás?